překopně. Tak, nevadí. Rozbíháme to! Mati, nedám jim prostor. To je rychlej. Tak, Adam to prodlouží jenom. A jedem, žlutí, pojďte. Tišnov. Pojď! Ještě pojď, zkus! Zkus! No. Perfektní, Pato! Hrvi, vy se porvat! Zůstaň, vy se strkat! Zpátky, zpátky, Adame! Adame, běž! Ještě! Do pohybu! Dobře! Přidáme! Pojďme, Aši! Ne, Vojto! No, super! Pojďte, kluci! Házej! Musíme chodit třídu a jednoho balonu! Pojď, Riky, to! Všichni se vracíme! Nemůžeme jít zpátky, běžky! Peti, najdi někoho! Jdou na ně dva! Pojď záběhu!
Jdeme tam, Ondro. Tak pojď. A ty do lajny, ne, před sebe valo. Dělej, dojď do prvnice. Ne, Marku, pojď. Pojď to. Je. Marí, super. Chápeš to? Pojďte, hrajím. Skudovat s váma. Pojďte žlutí, pojďte, bojujeme, pojď Veru, super. Nevadí, nevadí, pojď Marí, jedeme dál, pojď, pojď, pojď. Marí, dívej se, Marí, Marí. Pojďte si pro balón. Verunka. Pojďte, jste daleko. Necháte se předskočit. A ty kopni to. A ty zůstaň, jo? Budeš z té druhé strany to kopat, jo? A vždycky jen dupu šli sem to. Dobře, to je ono, kluci, z náběhu. Přidáme útok, pojďte. Odkop od brány, pojďte. Pojď to. Matyáš, ale chvíli jdu na kluci, jdi se podpořte, nebude se hádat. Připojme! To bolí o oči. A jedem, žlutí, pojďte. Výborně, Franto.